Vláda dnes rozhodla o pořízení 24 nadzvukových letounů F-35. První letouny F-35 budou hotovy v roce 2029, kdy na nich naši piloti zahájí výcvik ve Spojených státech. V roce 2031 budou první letouny přímo tady v České republice a 24 jich budeme mít do roku 2035. V tomto případě postupujeme na základě doporučení armády, které předchozí vláda správně zadala zpracovat analýzu nejlepší varianty pro posílení vzdušných sil. My za jeden z klíčových závazků, který máme i v programovém prohlášení, považujeme zajištění bezpečnosti našich občanů a celé naší země. A to nejlépe uděláme tím, když modernizujeme naši armádu a vybavíme naši armádu tím, co skutečně potřebuje. A to děláme. Systém F-35 je systém, který se v podstatě stává standardem. Pořizuje si ho většina členských zemí Severoatlantické aliance a my v tomto případě vlastně sázíme na jistotu. A děláme tím ještě jednu věc, protože pro bezpečnost našich občanů, obranyschopnost naší země je důležité posílení vazeb se spojenci v rámci Severoatlantické aliance, tak my i tímto krokem našim spojencům vlastně říkáme, že bereme obranu naší země vážně a že s námi mohou počítat. F-35 je efektivním řešením v porovnání schopnosti letounu a jejich životnosti s cenou. Dnes neexistuje lepší řešení pro plnění úkolu taktického letectva armády České republiky na příští desítky let. Jedná se o systém, který má delší perspektivu než jiné typy letounů a díky tomuto systému bude naše armáda schopna po letech různých provizorních řešení, pronájmu 14 letounů, bude naše armáda schopna plnohodnotně zajišťovat obranu Česka a spolupracovat s našimi spojenci. Mluvím o systému, protože systém F-35 neznamená jen pořízení letadel, jde o základní, zásadní technologický skok pro rozvoj naší armády, ale je to také významná příležitost pro českou ekonomiku, akademickou i technologickou sféru, protože F-35 znamená také přístup k nejmodernějším technologiím, které dnes na světě jsou k dispozici. Tento projekt bude Ministerstvo obrany financovat ze svého obranného rozpočtu a ten jsme do budoucna zajistili, protože jsme zákonem stanovili financování obrany ve výši 2% hrubého domácího produktu. Děkuji. A poprosím ministryni obrany Janu Černochovou. Děkuju, dámy a pánové, dovolte mi, abych v úvodu poděkovala za důvěru. Poděkovala za důvěru, které se mi dostalo jak od pana premiéra, tak od zástupců všech stran naší koalice. Průběžně jsme je informovali o výsledcích vyjednávání se Spojenými státy a dnes jsme učinili to zásadní rozhodnutí a to jako v naprosté koaliční shodě. Budoucnost ochrany vzdušného prostoru České republiky je třeba řešit tady a teď. Pronájem Gripenů, jak říkal pan premiér, končí v roce 2027 a není čas na další provizoria. Kdokoliv tvrdí, že se máme vydávat jinou cestou, tak neříká pravdu. Máme za sebou více než rok poctivého vyjednávání s vládou Spojených států o pořízení letounu F-35 a nabídka, pro kterou se dnes vláda rozhodla, je pro naší zemi velmi výhodná. Po roce 2030 bude na světě sloužit 3457 strojů F-35, z toho 3088 v zemích NATO. Uživatelských zemí bude celkem 17 a brzy jich zřejmě bude 18, protože o pořízení F-35 se aktuálně jedná také v Rumunsku, což jste jistě zaznamenali včera v médiích. Obrana a bezpečnost není levná. Pokud má být efektivní, tak do ní musíme investovat. Do roku 2034
celkem za letouny, munici, simulátory, výcvik a další položky zaplatíme zhruba 106 miliard korun, tedy výrazně méně, než se avizovalo. Další prostředky zaplatíme za infrastrukturu, palivo a odvody DPH do státního rozpočtu. V součtu půjde o zhruba 44 miliard korun, které ale zůstanou doma v České republice a v její ekonomice. Dohromady se tedy za 11 let bavíme o částce kolem 150 miliard korun, což znamená v průměru 7,3 % z ročního obranného rozpočtu. Sami z této položky vidíte, že to nebude žádný problém a chci všechny ubezpečit, že žádný jiný akviziční projekt, modernizační projekt armády České republiky tímto ohrožen nebude. Co se týče nákladů na provoz 24 letounů, tak po roce 2034 to budou zhruba 3% z obranných výdajů, tedy cirka 4,9 miliardy ročně, a to včetně výdajů na palivo a munici po tedy roce 2034. Z hlediska celkového životního cyklu, tedy až do toho roku 2069, tak vyjde pořízení a následný provoz letounu F-35 na 700 korun ročně na jednoho obyvatele České republiky. 700 korun ročně jeden obyvatel České republiky zaplatí za to, že nás budou chránit ty nejmodernější letouny páté generace. Když to opravdu velmi zjednoduším a hledala jsem nějaké přirovnání, tak, které si umíme my Češi představit, tak je to cena jedné basy plzeňského piva, rodinné vstupenky do zoo nebo kina. Tolik stojí naše bezpečnost. Česko je také jednou z mála zemí, které si již v rámci jednání o nákupu F-35 vyjednali průmyslovou spolupráci. A věřte mi, že to také nebylo snadné a stálo nás to hodně úsilí, hodně energie, ale podařilo se nám to. Máme připravených již 14 projektů průmyslové spolupráce pro české firmy, a to včetně možnosti zapojení přímo do globálního dodavatelského řetězce pro letouny F-35. Takže to nebude pouze pro Českou republiku, ale i pro ty ostatní země. Je mi jasné, že si kladete celou řadu otázek, na které asi teď není dostatek prostoru, a proto vás chci pozvat na odborný seminář, který proběhne dnes v 18 hodin na letišti v Ekberích, na kterém budou všichni ti, kteří se podíleli na vyjednávání nebo na tvorbě vojenského doporučení. Samozřejmě tam budeme i my dva s panem náčelníkem generálního štábu. A na tomto semináři veřejnost seznámíme s detailními informacemi o schváleném nákupu, které dnes tedy vláda projednala, a zodpovíme všechny dotazy, které kolují ve veřejném prostoru, a tam toho času budeme mít opravdu hodně, takže 18.00 na letiště v Ekberích odborný seminář. Děkuji v tuto chvíli za pozornost. Děkuji a já poprosím o slovo také náčelníka generálního štábu Karla Řehku. Děkuji. Myslím, že tady zazněla většina těch důležitých informací. Já bych chtěl využít především tuhle příležitost, abych poděkoval vládě za tu neustálou a stabilní podporu, kterou máme jako armáda, a v tomto případě za to velmi odvážné rozhodnutí a zároveň za důvěru, že vláda rozhodla v souladu s vojenským doporučením. Jedná se o doporučení, které bylo zpracováváno 2 roky velmi důkladně a je podložené i analýzou mezinárodních expertů. Jednoznačně se ukazuje, že na budoucím válčišti, v budoucím operačním prostředí po roce 2035 až 2040 armáda České republiky k plnění úkolu bude potřebovat letoun páté generace a jeho jediný představitel pro nás dostupný v této době je letoun F-35.
Je to důležité, my jako Česká republika musíme udržovat technologickou převahu nad možnými protivníky, stejně tak, jako o to usiluje Aliance. Je důležitý ten dlouhodobý aspekt, kdy se díváme za rok 2050 a jak tady zmínila paní ministryně, bavíme se o životním cyklu minimálně do roku 2069, přičemž výrobce deklaruje podporu těch letounů v životním cyklu až do roku 2082. A my se budeme vždycky bránit jako Česká republika, jako součást Aliance a jak tady bylo zmíněno, chceme pořizovat typ letounů, který bude nejrozšířenější v rámci Aliance v několika příštích letech a pro nás je důležitá a klíčová interoperabilita na bojišti, což zase svědčí ve prospěch vlastně tohoto letounu. Zároveň je potřeba říct, že tento letoun dokáže plnit širší spektrum úkolů, než jsme toho byli schopni doteď, a to každý jeden sám letoun nabízí větší variabilitu. Tím pádem dochází k úspoře toho, že na stejný typ úkolů můžeme využít méně letadel a méně provozu a zároveň je potřeba říct, že tímto letounem nenahrazujeme jenom letouny Gripen nadzvukové, ale letouny Gripen 14 kusů i 24 kusů do budoucna letounu L-159. To znamená, snižujeme počet typů letecké techniky, čímž dochází také k jisté efektivitě a úspoře. Co je to důležité? Tento letoun šetří životy a my jako armáda naší velikosti, toto je důležitý aspekt, mít technologickou převahu a šetřit životy lidí, protože to je to nejdůležitější. A zároveň bych chtěl ujistit, že jako náčelník generálního štábu jsem poslední, kdo by doporučoval pořizovat platformu, která by znamenala omezení, jedna zbraňová platforma, která by znamenala omezení schopností ostatních složek armády. Takže mohu říct, opravdu nerušíme žádné další strategické projekty a stejné priority, jako je například těžká brigáda, zůstávají i v současné koncepci výstavby armády České republiky a v nové verzi, kterou právě zpracováváme. Co je důležité, tento letoun není jenom o letectvu, ale urychlí transformaci celé armády České republiky, tak jak se o to usiluje i v Alianci, zejména v oblasti digitalizace, a to jsou kroky, které bychom potřebovali dělat tak, jak tak, bez ohledu na typ nového letounu. Závěrem jenom ještě jednou chci poděkovat jak vládě za tu důvěru a za podporu, chci poděkovat také kolegům jak od nás z rezortu, ale i z ostatních rezortů, kteří velmi pomáhali a odpracovali velký kus práce na tomto opravdu složitém projektu. A chci říct, že jednoznačně tímto letounem pořizujeme schopnost, kterou budeme z dlouhodobého horizontu potřebovat jako armáda České republiky na bojišti a zároveň dosahujeme té nejlepší efektivity a ekonomičnosti, jaké jsme v současné době schopni dosáhnout. Děkuji.